a v Itálii sejmul Itala. To není vysavač, já jsem nedal vysavač, jako aby vysával. Tak my projedeme kolem drona. Já vás všechny zdravím, jsme na prvním autě. A jak koukám, takhle malou Toyotu prodejce jsem nikdy neviděl. Ty má někdo ty, tam to je americká Toyota, ta dodávka. To je ta Previa pravda. A jdeme do Toyoty, jdeme se podívat na Toyotu Ravku, to je ona. No. Tu máme na 10. hodinu rezervovanou, nebo zákazník si ji sám rezervoval, já jsem s tím neměl čas. Tak nám ji domluvil na 10. hodinu, 10.30 zákazníkám odjíždí. A druhý auto jsme měli mít v Norimberku, kde jsme měli u priváta rezervovaný Volvo XC60. Furt jsme si volali a dneska je auto prodaný. Měli jsme tam být 14.30, privát. Ale dřív nemohl, určitě nemohl dřív než 14.30, mi řekl. To se tak stává zprve. Myslím si, že pozve 5 lidí a říkal, že kde přijde dřív. To taky je jinak nádherný počasí, my vám tady natočíme něco z drona, abyste taky viděli, jak je tady krásně. A dneska teda jsem naštvaný na oba kluky, kluci můžou jezdit dneska jenom jeden den, takže to musím nějak vyřešit, jak to mám zítra udělat, protože mám dohromady asi 13 prohlídek. Což samozřejmě neudělám, ale budu brát postupně, co stačím. Jinak teda, co vidím hned první, tak jsou strašně světý gumy, kluci. Strašně světý gumy jsou na té Toyotě. Jsem z toho úplně zaražený. Tady ty jsou docela dobrý, ale přední jsou hodně světý. A vošahaný volant jak šílený, kluci. Já jsem to viděl jenom krátce z toho, z inzerce, že to je hybrid a jdu do mě si domluvit klíče k tomu. Ale tak malá Toyota Autohouse. Tamhle leští. Ty dveře, ty jsou jak do 100 do dveří. Morgen. On ten člověk přišel a kouká furt na mě. Já nevím, si zamiloval. Pojď odevři to. Já nevím, si s tím autem nevědeme někam líp do prostoru. Strašně malý zastoupení Toyota. To někdo mil, ty vole, tam úplně z toho teče voda. Nebude, jestli to není tady, tady teče voda. Teď to úplně teče voda všude. Aby si to jenom umytý. Ale s tím někdo jezdil, ty vole. Horký ten motor. Já vím, že tady studený stud není, ale někdo s tím jezdí. To nevadí, no. Ale právě takhle to vypadá hezky, jenom trojový prostor. Kolik to má na jeto? Na jeto to má 62 tisíc už. Tam taková vůně zvláštní, jako ze statku trošku to auto. Teď? Tak to je auto sedláků, jako v Německu to mají sedláci Toyota vždycky. Vždycky to měli. Jako ty SUVčka. Určitě umytej. Koč je to auto celý nějaký hrozně mokrý, ty no. Je určitě umytej. Že měli elektromotor, jo. To jsem v životě nikoho takového neviděl. Ti říkám, že to je nějaký mokrý hrozně. Ale nebo že ten pán u nás furt stojí, jako. Chlap teda prodejce z nás vyloženě nemá radost. A já nevím, co tady kilometry. Ty zase odevřel, mě furt neukážu, jak kilometry, a nekolik to má na to teď. Jinak teda tomu jste za mě strašně zastrali na tom autě, se tomu úplně jako divím, vždycky ty japonský auta mě čím tak jako překvapej. Mě mají vždycky takový funkční řešení, ale jak z minulého století. Taky strašně jako kdyby bylo zalevno vyrobený to auto mi přijde, takový jak ze starý doby prostě no. Nevím, tak já tady to vyfotím bez... Kluci, tam prostě nenaskočí kilometry, já 60, nevím, jak je to udělaný, já vím, ale ty to nenaskočí prostě. Kluci, je to strašně levně udělaný na to, že to je relativně nový auto. Já nevím, co s těma Japoncema mají, mně to auto přijde hrozně jakoby ošizený prostě, no. A kluci, ten chlap je jako když stál levou nohou, ty vole, úplně. Já jsem říkal, my se přišli prolídnout auto. Já ti to budu muset naučit, jak si mám to zakázat. Máš to tam, jo? 62, 69. Já vím, já jsem taky viděl předtím, teď to nevidím. Kde? Že je to mytý, jo. Že někdo umeje elektromobil proudem vody, jo. Tak já nevím, tak jak si to jsem dostal do těch různých záhybů, tamhle. To nevím, ale myslím, že takový blázen nikdo není, aby měl elektromobil vodou, ty vo. Je to jako elektrárna to auto, ty vo. Tam máš všude nápisy. Kluci, pozor, já se jdu fotit, jo? Co? Co? Na výměru, ale oni jsou dojetý i... Oni jsou hodně dojetý i ty... Pozor, kluci. Oni jsou hodně dojetý i ty pneumatiky, ty přední jsou taky na vyhození. Na výměru napiš, no. Protože nemá cenu psát procenta, když to budou hned měnit, to je ono.
Napiš na výměnu, takhle to napiš do protokolu. Kluci, tady si to fakt kupují sedláci, to není nějaká urážka, ale prostě sedlák se tady často koupí. Kluci, jak zjínal, že ten vlak, hele, ale ten cuk, kluci, hele, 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 kluci, nahoře, hele. To je ten hoře nepěkný, ty vole. Kluci, ten chlap furt u mě stojí. No, to jsem ale ještě neviděl takhle, jako aby u mě stál prodejce. Ale úplně on stojí vedle mě? No, kdyby třeba chtěl jako, já nevím. Počkej, kluci, ještě tady máme odezlý ty tlumiče zadní. Se podívám ze spoda, jak to vypadá. Kluci, a ten chlap na mě nepromluvil ani slovo. Nepodal mi ani ruku, ty vole. Já mu řekl, dobrý den, já přišel zkontrolovat auto. To se tady zaplumil zákazník, já mu jenom šel ven, ty vole. Tady Regensburg, tady lehce odezlý prostě, no, ty šrouby a tak. To tady vždycky prostě je, no, z té oblasti. A Japonec má horší antikorozní úpravu, to je známá věc prostě, no. Kluci, napište mi koroze podvozku, nutná ochrana, protože Toyota Hondy mají vždycky horší antikorozní úpravu, jakoby. A tady, jak je víc soli, tak je to vždycky znát, musí si to někde zatřít. To auto není tak starý, ale kdyby se to nechalo, tak to může být vidět. Ukaž mi ten práh. Hodně jako rozdrbaný, no. Víš, jako chodili v těch kovbojských botech do toho. Napište, kluci, odrbaný volant, jo. Ale jinak to není špatný do auta, je takový špinavý, no. Jo, tady už mám kilometry, teď totiž svítěj, ale předtím nesvítili. Kotouče jsou taky ale na výměnu. Hele, kolik jsi napsal ty přední kotouče, Ondro? Ty už ale taky moc nedaj. To ale nemají asi ani 50, Ondro. To už musíš vyměnit. Hele, pojď sem, to jsou taky na výměnu, ale. Tohle tam přece nemůžeš dát destičky, ty vole. Ale my jsme nevěděli ty destičky pořádně, ty nejsou. To je jedno, ale podívej se, tady ta hrana. To má to hranu. To už nemůžeš dát destičky. A na desky není vidět vůbec, jo? No, hrozně málo, to je... Já vím, ale mě připadá velká hrana na tom. A vidět, to není na výměnu. To není kotouč na výměnu. Myslíš, že dáš destičku a tohle můžeš použít ještě, jo? To si nemyslím. Ty najdou 10 000, jsou hotový, ty brzdy. A ty jsou úplně vzadu, ty jsou kávou. A ty jsou ale jenom vorezlí, ale. Ty se nesrovnají, tohle jsou štěch. Ale já vím, ale jsou vorezlí. To se ti nesrovná, to je na výměnu, to vůbec nemá cenu. A ty desky jste viděli tady na ně? Ty jsou na výměnu taky, tam nic není. Tam nic není, to je komplet na výměnu, to vůbec jako. Suduje ty ten zadek, jaký připadá? Úplně. Ty jsou hotový, ty jsme dali 20%, ty jsou mrtví a ty kotouče maximálně stáhnou na výměnu. A stáhnou, to se nedělá už, ale pojď, sem, ale pojď se podívat tady, já si prostě myslím, že tady bych nedával destičky, to už je velká hra na kluci. Ondro, šáhni si tam, já bych napsal, jsou taky na výměnu. Ale jsou? Já bych nesouhlasil, jsou na výměnu. Já bych jen dal 10 000 těm brzdám, víc ne? Tam už nedáš znova destičku. To už musí měnit i s kotoučem. To nemají 50% kluci, to mají daleko méně, ty vole. Pokud to dáš do autora, daj ti nový. Pokud to dáš do autora, daj ti nový. Pokud to dáš do malýho servisu, tak tu hranu stáhnu. Napište tam velkou hranu, že jsou na výměnu. Podle mě ty kotouče dají 10-15 tisíc, víc nedaj, víc nedaj. Ty dají jednu výměnu, vole. Asi jo, ale že by okamžitě byly na výměnu, to ne... Ne, nejsou na okamžitou výměnu. No. Napiš tam, že prostě... Velká hrana. Do 20 tisíc nájezd napiš. No. Velká hrana do 20 tisíc, tak to napište. Ale ten zadek napiš, Ondro, že je úplně na výměnu. Kluci, hele, vente si tu baterku, já ji nepotřebuju. A ten chlap furt tady stojí a kouká na mě, ale nemluví prostě. Se známe. Tam to bez kosmetiky, to skoro nemá žádný škrábek. Že není vůbec odrbaný. Ne? A to jsem to řekl, že to je od sedláka, ale ne, víte proč? To fakt je od sedláka, ale kluci, protože to auto neparkovalo nikdy mezi parkovacíma místama nic. Přijel, dal to do stodoly, nebo víš, jako do garáž, víš, někde to prostě dal před barák a nikdo mu to neodřel. Na vesnici, jezdí s tím 160. Ale ten nárazník mi nesedí, úplně i odsaď nesedí, 100% nesedí. Zkontroluj přední světla, z jakého jsou roku. Ondro, ještě ty plasty toho podběhu. Jo, jo. Máme tady něco, co mám vyfotit, Kaš, já se to vyfotím. A je dost otahaná ta kůle, sedlá, kámo. Vám to říkám, hele, to je úplně nablízkaná ta kůle. Hele, tam je kůle.
Ale tam je koule, ale je úplně oblejskané. Tam měl sedlák 100%, já to znám, kluci. V Bavorsku vždycky měli sedláci Toyota. Ale kluci, a ten to odjel, ten do toho nedal korunu, odjel to. A než aby měl servis za 2000 euro, tak to prodává. Ale je to čistě honký, jo, jako to auto není poškozený ani vevnitř, jo. Já jsem mu to nahrál, tu zprávu, no. V 65 tisících bych se s brzdama taky prostě nějak nedrbal, aspoň budeš mít nový brzdy, když bych je dělal a podřídíš si to. Vždycky záleží na ceně. No nevím, cena je tady 27 tisíc euro, jako. No tak já nevím, kolik jsme narovnali. To já taky ne. Kluci, já jsem se ho zeptal, jestli tam nebyl náhodou vepředu opravdu nárazník, a on říká, že vůbec neví. Už si myslí, že ne, ale... A já si taky myslím, že ne. 62, kluci, tohle není originál, ty vole, ani omylem. To mi vůbec neříkejte, podívejte, je to zmáčklý. To 100% bylo něco s nárazníkem, ty vole. To není originál, ty vole. Kluci, to není originální nárazník, ale... Tady najdeme jinou Toyota, víc tam nebude. Ale kluci, rozumíte mi, co myslím? Tady je to úplně jiný, než je do tady, ty vole. Neblázněte, ty vole. Se podívej, tak to mají prostě skurvěně udělat. Oni mají ještě jednu Toyota. Jo, ale odstíny nesedějí, Japoncům. Mají ještě jednu Toyota, mají potom na prodejní, tak se na ní podíváme. Ale nechoď tam sebe divit, proč tam jdeš do toho krámu. Podíváme se potom spolu. Teď jsem prodejcovi řekl, že se s tím chci projet. Tak něco zabublal, já jsem ho ani nerozuměl. Tak vždycky návám v občanku řidičák, abych to šel projet. Ale takhle jako mrtvýho prodejce už jsem dlouho neviděl, popravdě. Kluci, já mu dám v občanku a řidičák, on si vzal klíčky, viď, abyste mu si nevodil. Má hrozný strach možná z nás. A já se budu podívat na tu ravku, pojď se na uda bude. A pojď se pojď na ten nárazník před ní. Pamatuj si, jak vypadá. 100% někdo sundaval, ale nebo to dostalo pusu prostě. Jo. Tady je menší trnina. To musí stejný. Ale podívej, to prostě stejný auto, já nevím. Ty tady to taky ale nesedí. Tady já ti to říkám, to je z výroby. To fakt nesedí taky, úplně to samý. To mají úplně rozhodný. Pojď se pojď ještě tam do záru. Ale viděl jsi to? To jsou, já mám pocit, že jsme v garáži u někoho. A to mi to nepřijde. Počkej, řekl bys, že zastoupení Toyoty. Mně to přijde, jsme u někoho v garáži, ty vole. Ale to je to ravka, ale je to stejný. Podívej, tady má jinak slicování jako tady, je to ten samý problém. To je jedno, ale je to ravka. Podívej, Toyota Rava. A je to taky, je to určitě z výroby, se na to podívej. Ale podívej se, pojď se pojď, bude to jako, podívej se, tohle nemá žádný Volkswagen. Tohle je úplně, jo, kdyby si vzal ten šupléru, nebo jak se jmenuje, a změřil bys tady ten rozdíl s tímhle, tak to je úplně jiný, ty vole. To je jako, když se tam někdo hodil v garáži. Prodej z garáže, auto z garáže. Ale takhle ty Toyoty jsou, takhle, ono to ničemu nevadí, jo. Ale můžeš mít pocit, že to auto bylo bourané, já mu to říct, ty vole. Protože to je dobrý, že jsme to zkusili s tím druhým. A podívej. Tenhle model sedí výborně, ten je úplně přesný, vidíš to? Ale tenhle ne, hele, díra, jak krása. A tenhle to samý. Ale podívej, to je úplně trojúhelník. Ale není o tolik, tady ten už není o tolik jako tamten. Tenhle je docela taky v pohodě. Je to kus od kusu. Klíče tady jsou? Klíč tady já vám ho položil. Kluci, on mi říká, jo bez klíčko, on mi říká, že servis udělali nový, že to někdo koupil přes internet tady v Německu a že to nezaplatil, což teda máme taky zkušenost s nějakýma našima hostama, tak že to teda prodávají. Jinak servis je tady úplně plný z Toyoty a tady v Německu je, že to pokračuje furt v záruce, dokud chodíš do 10 let stáří. Já mu říkám, můžete mi zjistit, jestli se to stavuje i na českého zákazníka, když má český přihlášení? A on mi říká, to já nevím, to já neumím, mi řek. To nabereme tamhle ten traktor, musíme na druhou stranu. On mi řek, to já nevím. Já říkám, můžu to zjistit? Jako jak já to budu zjistit, vola do Toyoty? Oni po mně budou chtít nějaký vinko, budou chtít jako na jaký auto to chcete, rozumíš? Oni mi to nebudou chtít říct všeobecně. Všeobecně mi nikdo nechce říct nic v Německu, ty vole. Oni mají tu benzínku k tomu. Pojď, můžeš ji natáčet. A ty tam vem drona. A natočím, co tady stojí. Já už jsem tady jezdil tou rovkou, ona jela se myslím úplně špatně, já mám docela rád ty hybridy. Hlavně Toyota, to má fakt jako totálně vychytaný prostě, no. Takže je trošku horší rozlišení toho displeje. Ale je to plug-in hybrid, nebo ne?
To by měl být tam bylo, ne? Tam byla ta teď baterie. To jde v elektrickém módu, počkej, no. Vidíte někde? Tam byly baterie. Je to někde plugin? Je tady někde? Ondro, podívej se, je tady někde? Ta je to plugin hybrid? Podívej se, ne štítek, jestli tady můžeme tankovat elektriku. Jsou tady někde na, po autě, jako na nádrž ty není, klapky. Ne, to je jenom ta dobíjecí. Ale není to plugin. Není. Protože dobíjecí je, že motor vlastně nabije baterku a na tu baterku to jede. Počkej, já ti to odevřu, to je Toyota. Počkej chvilku. Já mu musím odevřít, má vřívaný volant. Kde se otvírá nádrž tady, počkej. Kde se otvírá nádrž, ty. To je zadní. Musíš dát do P-čka, dej se do P-čka. Zkus to teďko, ještě máme P-čko. A odevřít. Ale já tady nikde nevidím. Já to nikde nevidím. Tady je stahování okýnek, zamykání, v okno, vyhřívaný volant. Jo, je. Furt jako na starý. Furt je to vedle sedačky, furt. To znám, že jo. Kámo, to je stejný jak na autě z roku 88. Co? Není plugin. Není to plugin, veď? Takže to znamená, že tady běží motor a nabíjí baterku a na tuto jede prostě. Je to hybrid. Tak počkej, hybrid je plugin hybrid a hybrid. Jo, to prostě je víc typů. Hele, to je starý normálně, věděl. Já to vím, že to tam máš, tu páčku, já jsem to měl v Lexusu, to je to samý, tyhle. A to je fakt páčka, ale díky Japoncinovi už to, Mazda už to nemá, to nás to myslím. Mazda už to normálně otvíráš. Jako starý systém. Počkej, jak to jede, já přidám plný plyn. No. To není vysavač, já jsem nedal vysavač, jako aby vysával. To se přidal motor k tomu elektru. Kámo, tady jsou originál tmavý okna. Podívej se. To je zatmavený, no. Ty vole, to je hnědý, ale. Tam není folie, vidíš to? Je to zakázaný normálně. Tak ale úplně hnědý. To jsou jako máš takový ty... Vzadu ještě víc? Hele, vzadu ještě víc? No to jo, ale podívej. Ale tady přední okna jsou... Přední okna jsou úplně v jiný barvě, ty vole. Ale pro mě to není ten Japonec. Koukej, hele. Pojď se předvádí motor, hele. No, a nic. Jak zve? Zve, ale nic. To dělá i Lexus, ale. On jakoby točí různě velký otáčky, takhle. Když si asi na to zvykneš, tak ti to nevadí. Ale já se na to nemůžu zvyknout. To dělají Lexusy tohle, i ty nový. Ale už před 10 lety jsem přivez hybrida a tohle taky mi točil, když jsme jeli domů. Musím jsi trošku pomalejš. Jenom 50, hele. A teď přidám. Kámo, to jsou mrzí, to nic nedělá. To jenom zve. Tyve, to má, víš, kdo má tohle auto? Že má tohle auto? No. Ivan. A Toyota Camry. Od prvního majitele koupil si úplně novou, Ivan si koupil. Přivez si ji z Ameriky, hybrida. A takhle mu řve motor, když jde. Tam je to nějak řešený variátorem, že? Kámo, to když si vedle tebe sedne někdo, kdo zjí fovéčku, tak řekne, že to je rozbitý. Máš to rozbitý tu Toyota. Koč si do servisu. A frér řekne, a to mi dělá od novýho. A řekne, no nevím, to meluzíny bych poslouchat nechtěl. Ale takhle, nejhoří. Poslouchej, já to nechci kritizovat. Vždycky Toyota RAV-ka bylo jedno z nejlepších SUV, co si mohl koupit. Ale tenhle pohon hybridní mi nepřijde úplně optimální. Ideálně. Ale se nejhorší, to je zev, ale. Ne, ale počkej, ty to zmáčneš plyn a nic se neděje, jenom to nic, zve. Nic, nic se neděje, to žádná akcelerace, jako vůbec nic. Jako jestli s tebou to auto hádám, chceš mi něco dát, aby jelo. No. A řve na tebe, dělej už, dělej něco. Ale já jsem řekl, že pojedu po téhle ulici, ale řekl jsem mu až kam, furt jsme na té ulici. A ty kámo, to je Frankenstein, ten pán. Vůbec se nemluví, tyhle. Že jste se pohádali, nebo že jste něco uštěl. Já si pak, když jsme se vlastně pohádali po telefonu. A teď jako u mě jenom stojí, abych mu nesebral z auta stromeček. Ne, kontroler. Hele, já tam dám sport. Co no, se bude dít? No, to je stejný, to bude jenom zvládnout. Tak počkej, já jsem tam dal, no, už tam. Teď vystřelím, počkej. Možná má jako, kdyby si představit, že to je s dětma, tak ti řve fotbal. A není to rozbitý? Ne, kámo, to je... Hele, jdeme to, hele. Máš ale jako jede to trošku líp, to musím uznat, jede to líp. Ale strašně to řve. Ten sport jede líp, ale vohodně, jede výrazně. Ten sport jede docela OK, jako je ale musel by si mít třeba AirPody v uších, aby se neslyšel ten motor. Máš pocit, že ti vyskočí motor jako tady... Kámo, teď si vem, že my to tady natáčíme a ten náš zákazník, co to koupí, se na to dívá. To je podpásovka od nás. Takže my se na to omlouváme, je to jenom náš pocit dvou blbců, co zná jenom německý auta prostě. Kámo, jak to může chodit na pravidelný servis, tam všechno dojetý, ty vole. No tak když vidím toho chlapa, tak už tomu neděje. A to zastoupení? Vyměňme gumy, ještě ne.
to je dobrý. Ještě má 1,6. A Davut ještě tady našel, tady jsou podmínky té záruky. Je tady i Česká republika, jestli na to stahuje. Jo. Takže já si to ještě potřebuji přečíst pořádně v němčině a Davut to tady hledá. A našel, že to platí i v Čechách, protože pán se nás ptá, že hodně chce s tím autem cestovat, jezdit do Norska a takové věci, tak jestli to všechno stavuje na tu záruku. No. Pak se nás ptal, aby jsme mu zjistili, jak ten pán to používal, kam s tím jezdil a tak. To my úplně nezjistíme. Jo? Ale záruka je tady vždycky na baterku 8 let, nevím, že bys ty baterky rozbíjeli. A jestli nás to nechá ten prodejce, tak to napíchneme samozřejmě diagnostikou. Tyhle nové diagnostiky už se umějí dostat do těch baterek, ale jenom vám napíšu, že je tam chyba, jo? Napíšu vám, kolik má procent a takové věci. Že 12 měsíců je Toyota Relax. A že, ale to spustili tím, že udělali servis v 59 tisících. Mm-hmm. Dělali servis, teď má to auto 62 a že je do 3.11.2022, teda to začalo. 3.11.2022 je na 12 měsíců. Takže do 3.11. to je za půl roku, ale? Za půl roku. Hybridní záruka. Evropská pozor, část. Tak hybridní záruka. No. Je pět let nebo 100 000 km. Co je to auto za rok? To je 2019, myslím. 17. Jasný chlap to prodal na konci záruky. To je ono. 17. Ne, pozor, tam je nebo 5 let. No, jestli nemá přikoupenou, ale. Jestli nemá ne, hybridní záruka, jo, hybridní pohon je 5 let a nebo 100 000 km. To je prošla. To prošla. A na auto na nový je 3 roky nebo 100 000 km. Mhm. Tak jsme naposledy viděli na 6-letém autě takovýhle lak. Ne, to je jako luxusní. Vinko, to jsem mu už posílal. To je luxusní. Ondro napsal z toho vinko, ještě ty gumy se podíváme. Ty jsou hotový, těm jsou hotový. 4 mm. To je na ale měř je, měřte, začněte je měřit. Měřte mi je, prosím. A dobrý den, my tady čteme ještě o té záruce. Ta záruka je na nový auta, je 3 roky nebo 100 000 km. Na hybridní pohon, což je baterka, je 5 let i na baterku. Takže tady není 8 let, ale přesná informace je 5 let je tady na baterku, jo? Nebo 100 000 km. Což mi teda přijde málo. A na prozavění je 12 let a na vady laku jsou 3 roky jenom od novýho. Takže víceméně na tom autě už nejsou záruky na nic. Jo? A tady ta záruka, co nabízejí od servisu k servisu, ta asi možná je, ale chci si to prostě ověřit přesně, jak to je. To my nejsme jako schopni zjistit. Tady máme jakoby o zárukách návod k obsluze, servisní knížku, tak vám to z ní čteme a nafotil jsem vám to z toho. Dobrý. Furt se učíme, ty vole. Vidíš, já se na to břím. Nárazníky vypadají jak bouraný na těchto autech a záruka jenom 5 let, není 8. Či všude, já se všude zeptám, víš, vždycky kupujeme teďko hodně ty německý auta. Řekneš, kolik je záruka? No 8 let. Všichni mi doteďka řekli 8 let, jak je tam baterka. 8 let. Což já mám mild hybrid a určitě taky nemám 8 let. Jako. To vypni. A podívejte se na to zatmavení oken. Já si myslím, že to jako je od výrobce. Nicméně je fakt takhle jako do hněda lehce, jo? Jestli to je proti slunci, nevím, ale je tady zatmavení oken. Jinak ještě měříme ty pneumatiky a mají 5 mm, takže úplně na vyhození nejsou, ale jsou za mě třeba na jednu sezonu prostě, jo? K tomu upřesnění těch pneumatik. Z výroby má jenom 5 let záruka. Takže on furt říká, že to přetáhne na tu relax záruku. A že mu udělají prej novej servis, před tím prodejem a udělají mu na ten rok zase tu relax. Protože já říkám, to jste mu to dali, ale je to k 11.2023, no. Ať to má na rok. A on říká, tak uděláme nový servis. No. Ale jestli udělají servis, tak musí mít i ty kotouče. To nemůže projít normálně na technický. Protože vždycky ten servis bývá podmíněný i s technickou. Málo když jsem viděl, aby udělali servis a jakoby ne, jo, dali záruku, servis a nešlo na technickou. A nebo musí mít nějaký zodpovědný lidi od toho. Čili kdyby ty si šel za 2 měsíce s tím do Toyoty, prostě auto pískají destičky, tak to musí udělat, takže podle němu to vymění ještě. By mohlo, no. Musí mu to vyměnit. Protože ty destičky jsou, vzadu jsou kapu. Ty jsou dojetý. Kolega tady ještě furt říká, že jsme dlouho neměli takhle starý auto, který nemá otlučený nárazník. Jsou vždycky nárazníky otlučený od kamínku. Ale on to furt nedělá, on furt to nastavuje. Ono tak já dojem, že přijde někdo s počítačem. Ale nedělá nic ještě na tom. Trvá. Vlastně neumí možná. On to ještě nezapnul. On tam furt něco nastavuje. Vůbec neběží ten program. To není auto z města. Ani na není auto z města, no. Není odrbaný. No, prostě. A když jde nakupovat, tak tady jde nakupovat do malého kránku. Už to má napíchlý Ondro a já jsem mu říkal, jestli nám může změřit stav baterie. A on řekl, že se podívá. Jo. Protože já to nezměřím svoji diagnostiku. No, on ti nepustí prostě. Víš, jako
do těle věcí tě pustí vždycky jenom ty výrobci prostě. Svoje jakoby věci prostě, aby si to nějak nemohl poškodit nebo něco možná, víš. Nebo jsou možná diagnostiky, že budeš mít na Toyotu, dokoupenou Toyotu, víš, jako diagnostiku, tak to pojede, ale ty všeobecné diagnostiky většinou se do těch systémů dostat neumí. Mí napíšou, že je chyba, tak ti to napíšou, víc ti neřeknou. Říkaj se podívat, už mu tam běží program, už mu tam skládá, je to jak starý program, tak tam skládá jednotlivý soubory prostě. Už to má napíchlý, už to jede. Já jsem říkal, jestli nám napíchne baterku. A on mi začal ukazovat, já teď tam půjdu a ukážu vám to, že při každém tom servisu oni píšou, jo, perfekt, danke, že oni ti neřeknou, jestli má 80%, ale oni ho zkoušejí, že funguje ta baterka, v jakém je stavu. A on říká, při té poslední kontrole před rokem, to je ten relax, záruka, danke dio. Tak on říkal, tak to tam píše, v jakém ne stavu je, hele, já se povím, co tady je, on mi to ukazoval. A zase, kluci, já mám hrozně rád, když můžeme číst z těch papíru. Proč je to italsky, ty vole? Nebylo to v Itálii, teda nechom? První věc, Ondra říkal, že tady našel, což teda nám neřekl, vždycky Ondra je důležitý nám to říct, prosím tě, jo? Ondra mi řekl, ale, poslouchej, Ondra mi řekl, že chlap jel s vlekem a nacouval do Mercedesu. To mi řekl Ondra, Ondro. A teďko vám řeknu pravdu. Chlap byl v Itálii s karavanem. Mám říkám, že je otahaná ta koule jako kráva. A v Itálii sejmul Itala. A bylo to Calvagese. My to tady rozmažeme, jo, trošku, nemůžeme vám dát osobní údaje. Toyota RAV4 nabourala Mercedes C220. Tady je záznam nehody. Ale naboural ho ten karavan vlastně, co táhla za sebou. Takže naše auto jelo s karavanem a nabouralo Itala v Itálii. Ale ten karavan velký, jak namaloval, jak je dvakrát větší, jak to auto, ty vole. A bylo to 16.6.27. 27, jo? To je do budoucna, ty vole. Prosím tě, řidičák toho Itala, dokdy platí. Jo, aha. Já nevím italsky, ty vole. Hele, a měl milion kilometrů na to auto. To jsou návštěvníci. Ne, to je numer policie. To je do budoucnosti. To jsou návštěvníci. Kluci, kdy to bylo jenom? Je tady napsaný datum? A to mám rád vždycky v autech. Kluci, a tohle je techničák. My vám můžeme říct, co to bylo za Itala přesně. Ale budu to brát jako David. Bylo to 26.4.1978. Co on mi vysvětlil s tou baterkou, že baterku oni ti neřeknou, jestli má 80%, ale že každý rok při té kontrole ti zkontrolují tu baterku. A že oni zkouší, jestli se nabíjí, vybíjí a jestli funguje. Ale že ti z toho dají jenom takovýhle check, jo? A teď zase píšou, že to je prodloužení na 10 let těch komponentů záruce. To je jako ale dobrý zase, kluci. To je jako, hele, tohle nemá žádný fouvéčko. Já to tady trošku, jakoby, jsem to hejtoval, to auto. Ale tohle, kdyby měli fouvéčka, tak je to úplně, jakoby jiná hodnota je těch aut, rozumíš mi? Kdyby si měl Tiguana 10 let záruku na ty, jako to ani by nemohla dát fouvéčko, na ty, jak se to říká, na ty Antriebs, na ty pohony, 10 let záruku, to ti nedá nikdo z německých aut. A tady to máš do 10 let. A stahuje se to na tu baterku nebo ne? A poskytuje to Toyota Motor z Bruselu. Na všecko, i na baterku, to je to napsané. To je to dobrý, to mi to vyřeším. Na všecko se to stahuje na 10 let. To mi to vyřeším. Já nevím, proč to nefunguje v Čechách. A tam ten někdo napíše, jestli to funguje v Čechách. A tady píše, hybridní baterka, v pořádku. V pořádku. Dou říká, že je bez charisma to auto. No. No jo, ale ty vole, máš 10 letou záruku, dokud jezdíš na servis, máš 10 let záruku na auto. Ale to u spousty lidí jako charisma nedělá, jako 10 letá záruka. Ty vole, ale vem si mít to na auto, vem si to mít, ale kvalita, je to kvalita. Jo? Vem si mít 10 let záruku, že si koupíš Mercedes a máš 10 let záruku. Ty vole, já bych nekoupal jiný auto, ty vole. Já nevím, proč to nemají jiný značky. Jo, ještě. Proto mají takovej očesaný, hele kluci, pohon, všecko. Oni tady nemají žádný extra novinky, protože za ty věci ručejí 10 let, takže se dávají o zkoušený věci prostě. Novinky, tohle jsou 80. No, jsou to 80. Ale taky to, ale funguje jim všechno. 10 let ti garantuju, to funguje. Chtěl říct, to je jako starý, jako u starýho Nissana z roku 96, jako tohle. Jo, to je stejný. Takhle byla Honda Legend v roce 88. Ale bude to fungovat. Nic, já jdu dovnitř, ale my už jsme tady hotoví, už tady prodlužujeme čas jenom. Hele, takže neuvěřitelná věc, jo. Pojďte se, kde jsme, jo, uprostřed pole. Letěl nám dron dolů a on, když má prostě poslední baterky, tak on se tak začne blbě chovat prostě, jo. To znamená v překladu,
že vás neposlouchá a snaží se někam vrátit. A já jsem říkal, ne, vypnu to automatické navádění a ty se pamatuju líp, kde jsem. No jo, jenomže ty pole jsou tady vlastně všechny stejný, všude je řepka, všude to tak vypadá, podívejte se na to. A vlastně neviděl jsem, kde jsem, takže vám tady z toho dáme záběry, protože se doufám uchovali. A já jsem s ním přiletěl tady a dal jsem si ho k cestě. A my jsme řekli, kde je. A pak jsme kolem něj projeli autem. Podívejte se tady v tom záběru. Ale nebudu to říkat, ty jsme museli přejet. Že jsme řekli, kde je, jo. A já jsem nechtěl zase na cestu, aby nikdo nepřejel. Nechtěl jsem do pole. Ale... A... To bylo neuvěřitelné. Ale hele, tady všude byla ta žlutá. Já nevěděl, kde jsem, ty vole. Podívej, samý žlutý pole. A vodle, víš, jako, nevěděl jsem, kde jsem. A teď já říkám, tak se s tím vrátím, mám ještě 11% baterky, bum. Tyhle, to je neuvěřitelný. Tak jsem tam dobře navedl, já jsem říkal, neboj, to najdeme. A on byl i daleko, jak byl v té trávě, tak on napsal, jako nevidím, nevidím se. A vlastně se nám až připojil, když jsme byli blízko něj. To je neuvěřitelná věc. Mimolem drony, vy vidíte, jak je to tady hezký. Samozřejmě tady jsem smlný teda nad celnicema, my to neděláme, nelítáme nad celnicema. Jinak jsou tady stejné podmínky jako v Čechách, jako víceméně všude jinde. A musíte mít na to licenci, to máme oba. Takže hele, jdeme na to. Jedeme dál, jedeme na auto. Už jsme vám tady natočili dost krajiny. A jedeme vyzvednout T5, kterou jsem tady kupoval před 14 dněma. A zákazník na tom trval, protože byla na svolávačce kvůli tomu automatický řezení, jak se to jmenuje, ten... ta krabice elektronická, co je na té převodovce. Ne Multitronic, jak ono se to jmenuje. Já vám tady napíšu popisu. Tak, tam měli podezření, že je rozbitá, ale problém je, ten, co jsem slyšel, tak jsem přišel, auto jsem nastartoval, tak jsem slyšel, že je špatná dvouhmota, která zabouchala. Takže tohle to byl celý problém. To auto má neto 205 tisíc, ve 200 tisíc byl jakoby ve Volkswagenu, s tím si někdo stěžoval na automat, jo? Takže ten zákazník si to vyjel náš, vyjel si to z Volkswagenu a chtěl to ještě od nás prověřit. Takže to auto teď budeme přebírat, tak chceme projet, pořádně projet, protože naposledy se tam byl na poslední chvíli, pršelo a já jsem to projížděl jenom na dvoře. Ale vždycky tuhle funkci nabízím, že to potom ještě dokontroluju, jo? Protože kolikrát přijdu na auto, je šrot a víme to hned a nechceme to. Kortej, ty T5ky byly všechny do teďka. Ne všechny, ale bylo jich tam víc. Ty bláho, tak se na to těším. Ty jsi letec. Tak my projedeme kolem drona a on nám káže, projeli jste kolem mě. Teď jsem, když jsme ho přejeli, ty vole. To bylo půl metru. Ale hlase, máme pojištění od DJI, že dáme jenom do pytlíčku, odneseme, oni nám dají novej. Křup. Fakt, máme, tak máme, fakt. Já, zbytečný by to bylo, zbytečný, ty vole, projeli jsme kolem něj, ty vole. Ty jste viděl, veď tu chvíli. Jo. A my takhle kolem něj, trn. To byla skrytá kamera. Sám tady tě natočí, jak je to hezký, prostě, no. Tak šup, tačíme dál. Už jsme tady na místě. Po 100 metrech budete u cíle. Cíl je vpravo. To mluví jak ta vesna, ty vás, těch samotářů, to čím si z toho? Co? Já se to nevšim. Mluví jak ona, jak ta barmanka. Já tady byly ty Porsche, měla jsem koukal ty starý. Jste a u cíle. Tady máme tu cíl T5-ku. Tady je handlířka, prodavačka, ona se Anna. A v pohodě ta figurace. Už jsem nekoupal před lety, auto bylo dobrý. Tam do stínu tady. Takže potřebujeme to auto pořádně projet a pojedeme dál, někdo necháme asi. Takže už odjíždíme, auto jede dobře samozřejmě, ale dvoumota je dvoumota, ale řadí tak, jak má. Mechatronika se báli, aby nebyla špatná. Já jsem tam našel ještě jeden takový jedno místo, který jsem si nevšiml při té prolíce, jakoby u blatníku takový voškový místo, kde je trošku koroze, tam byla koroze na té druhé straně. Tak se to ještě budu podívat, že to změřím pořádně měřičko, protože jsem to měřil v těch místech. Jestli tady máme kit, my se bojíme kitu, tady ty auta mívají trochu koroze. Jsou to auto z roku 2010, ale máme k tomu dva klíče, COC, máme k tomu všecko de facto. No. Prostě tady v těch autech bohužel není na výběr. Prostě, no. T5 momentálně se dostává do ceny jako T6 první. No. Takže my teď jdeme s Davunem, jdeme směr Stuttgart, on jde za mnou, on to auto aspoň projede pořádně. A pak se večer rozdělíme, protože se musí vrátit domů, či někam odjíždí na dovolenou, nebo jede někam na krátkou dovolenou, takhle jezdí vždycky 4-5 dní, někam letí. A z toho třeba něco natočí, no. Na Madeiru letí. To už je Davo za mnou, jede do tunelu. Já se toho ještě přesednu a zkusím si sám tu převodovku, zkusím ještě. Ondra nám teďkon prohlíží a
vybírá pro zákazníka jakoby hezkou A5 v záruce, kde je potřeba zkontrolovat víceméně optický stav, protože tam vždycky dostáváme auta se zárukou, takže byste neměl by žádný problém, co se týče technického stavu, jakoby bejt, jo. Takže potřebujeme spíš víceméně našemu zákazníkovi zkontrolovat optiku. Na stejný automobil vlastně Davut, mobil ve Frankfurtu, a tam mě se ten stav nelíbil, netě dá žádnou záruku, prodávali to takhle jako vemte si to, odvezte si to auto za 35 000 euro, což mi se nelíbilo, a řekl jsem, ať to prostě najdeme v Audině, no. Protože dneska jsou ty auta tak plný elektronických věcí a elektroniky a všeho, že vám tam ze dne na den může cokoliv odejít, jo. A většinou se dostane, když to auto koupíte, jo, vždycky z mých zkušeností, když je nějaký problém. Jak vám to potom funguje, tak to většinou vydrží, nebo vidíte ta závada, že tam někdy skočila, začíná, nebo cokoliv prostě. No. Já si prostě vždycky myslím, že není špatná minimálně roční záruka pro někoho, že se za ten rok prostě zkouší, zkusí a tak prostě. No. Tam za mnou svítí, on svítí, je normálně, že vyjede z tunelu, já musím říct, že už to má denní světla, už tak starý auto, protože tyhle ty 20-kový T5-ky už to mají samozřejmě. Neuvěřitelná situace. Trošku jsem pozapomněl na jedno auto, protože bylo inzerovaný bez fotky a tak, tak jsem si vzpomněl, že jiný paní máme z Prokodiaka. A zjistil jsem asi 2 kilometry od té vesnice, nebo kousek. Tak jsem teď volal a on mi říká ten prodejce, je, teď máme termín zítra, teď je dneska jenom čtvrtek, teď máme ve čtvrtek, dneska je středa. A já říkám, jo, ale já jsem 5 minut od vás, můžu přijet. A on, jo, super, tak dorazte. Takže to byl Řek, právě nějaký Ionis, tak já mu říkám Jasas, tak měl z toho radost. Jsem jako pozdravil po jejich, jako ahoj. A stavíme se ještě podívat tady na Kodiaka pro moji zákaznici, která strašně dlouho čeká, ale to čeká za měsíc. Možná ne měsíc, ale nebudu daleko od pravdy, takže to se hrozně omlouvám. A jsem rád, že tady můžu zajet na to. No. Auto by mělo jít do Liberce, tak uvidíme, jak vypadá. Tak to nemá souvislost s Libercem, jo? To jenom si pamatuju, že je paní z Liberce prostě. No. Já budu za mnou furt svítí světlama, zase je úplně nervózní. Já nemám rád svítit světlama přes den, protože to prostě hrozně elektriky běží v tom autě. Zbytečně. Mám rád denní světla, jsem byl v denních světel. A jdem se teda podívat na Škodu Kodiaq. Pak tady máme odsaď asi 20 km ještě A4. A to nevím, jestli nám ukážou tak pozdě. No. Ale aspoň jedno auto chci dneska udělat, tím už tady zůstávám sám, takže do toho méně zvládnu prolídnout. Tady toho Ondra už je 2 hodiny na prolídce A5, takže vidím, že by tady líp pípají fotky, auto se mi líbí. Tak se nebude spokojenost. No. Akorát má Ondra nějaký Samsung nebo něco, nebo nemá Samsung, ale má nějaký Android a ty fotky nejsem moc spokojený, tak jim budu muset dát nějaký služební iPhone na to. Davut má Samsung taky, ale má takový ten Ultra Galaxy a ten fotí fakt hezky, ten fotí úplně perfektně, fotí stejně jako můj telefon. Vždycky záleží, kolik ten telefon stojí. No. Když máte telefon za 5-7 tisíc, tak vám takové fotky prostě většinou neudělá. I když jsou nějaký model, nějaký telefony, který umějí jenom fotit prostě za ty peníze. Takže nemusíte mít drahý telefon, jo. To zase taky není, ale prostě jeho fotky jsou takový nic moc teda za mě. No. Tak, jdem se podívat na Kodiaqa. Tak se obávám, že máme vyřešeno s tím autem. A schválně uvidíte, já se tam nebude, jestli pozná, proč to nechceme. Davut dáme jde pro měřičku a tyhle věci. Přeparkovával auto. Tyjo, to jsem naštvaný, tak jedeme dál, no. Jsme ve Škodovce, sympatický prodavač. Akorát nám za chvíli něco říct. Tak kámo, to auto stejně neberem. Uvidíš, tyjo, to je zrichtovaný. On mi říká, že se musí omluvit, že mu to vrátil v blbým stavu zákazník, ale to si neviděl, jako. To si neviděl. Jak zákazník, to je půjčovna nebo co to je? Kámo, jsme ve Škodovce, ve Škodovce. Mi řekl jediný Kodiaq, sleva není, takovýhle věci mi říkal. Já jsem v toho úplně rozhozený. To vidíš, to zjistíš minutu. Proto větra. Ale podívej, tady i hrozně poničená ta kůže. To je úplně hotový to auto. Ale to s tou nedostaneš. To je hodně kouř, to je hodně. Všichni když říkáme, že jenom lehký zápach. A tohle je hodně. Já jsem tohle ještě upřímně za rok a půl necítil. Takhle. To je fakt hodně. Tenhle je popelník to auto. Ale to je popelník. Ale tam je jediná záchrana, že by paní kouřila. A silně. Oni řekli, auto je trochu špinavý. Tady byl pes, ale jsem skákal, hele, natvrdo. Tady
Všude jsou chlupy. No. Ani jsem to nemusel hledat, hned jsem to viděl. Kámo, jsme ve Škodovce. Má to rezervu, to je dobrý. To je propálená ta sračka. No, jako, ta je, podívej, je od toho, že? Raz, dva. Co to je propálený? No, to je... To není propálený. Ale je to nějaký... Ne? To jde pryč, to není propálený. Tohle není. To máš šlo pryč. Tohle není tady, tak už není ta vrchní. Ukaž. To není. Ty vole. Kámo, to je kuřák jako prase to auto. Ty vole. Něco udělám pár fotek, uděláme i levnější prohlídku a jedem. Hele, máš tak pomaranče? Si dej. Zakráš do prostoru, oni to voní hezky. Kámo, dobrý, ten motor je špinavý, to mi nic není, jde hezky ten motor, jo? Ale ten stav je hrozný, podívej se, ty se ty gumy prostě. To auto je, hele, ty jsou ještě v pohodě, na druhé straně jsou hodně. To je prostě hodně, to je moc. On říká, že ty fotky nám nefotil on, že on tady nebyl, že mu to fotil kolega, že to zjistil dneska, no. Co s tím naděláš? Mě posílali fotky, oni neměli fotky, tak mě posílali. Jsou stejný, jo, ty světla. V podstatě, jo, po tři týdny. To je v pohodě, to jsou skladové zásoby. Ale s tímhle já jsem jako tak nějak v pohodě, jo. Ale tam je problém s tím interiérem, to je úplně zludovaný to auto. Hodně i škrábat, co doma, a ve vnitř je to hodně dobit. Kodiaq 2.19, 140 kW, 75 000 na net. To jsem z toho zklamaný. Jinak ty gumy to by taky člověk zkousnul prostě, víš? Ale ten kuřák to neskousne nikdo. Já jdu psát tý paní. Ne, on říká, že sám kouří, ale že tohle je fakt hodně, říká. A že to nevěděl. Kámo, ale to jsem fakt nevěděl, také ty sedačky, to je totál úplně. Já jsem neviděl takového kuřáka auto. Viděl auto za 50 000 korun. A ne za 31 690. Ale ještě se mrknu servisku, kdyby náhodou byli kuřáci, ale to z toho nedostanou. Já to nechci brát, tyvo. Teď z těch sedaček performovaných to nedostaneš. Já bude, jedem, to nemá cenu, pojď. To zavři to. On říkal, tak dobrý, že jste přišli, tak jsem rád. Tak ale on mi říkal, já jsem nebyl v práci, zajistil jsem vám fotky. Oni neměli fotky. A on mi říkal, auto je špinavý. Já říkám, nevadí, já chci vidět špinavý. Tak to jsem neviděl takhle. Víš se dobře, jsme neviděli vyčištěný. Nevíš co, když to vemeš ionizátorem, tak kolikrát... Jo, proč svítíš furt, ty vole? Teď se nemusí svítit, to má denní světla to auto. To má denní světla, určitě, pojď nastartovat. Já potřebuji, ale nechci s tím jít po městě, chci se s tím svést. Pojď, jdeme ještě na jednu prohlídku, nastartuj mi to. Svítíš celou dobu. Tak kdo ti to říká? Svítíš, tak nastartuj. Nastartuj. Ty furt vypínáš, tě znám. Nastartuj. To je blbec. Nejsem blbec, nastartuj. No. Nastartuj. Teď tě máš vyplý, ty to totiž nevíš. Ty to děláš podvědomně. Ty jsi jel normálně na světla, si přijel. Když dáme auto, tak by měli svítit denní světla. Ne, fakt, když jsem mě viděl. Ne, teď svítili ty prostředky. Svítili tyhle, fakt, ty to mi vypínáš taky ty automaticky. Já jsem přijel z nulu, tak to vypínám světla, protože bych svítil. Ale to je jedno, já jsem docela naštvaný. No. Pojď se má, pojď mi měřičku, asi potřebuji něco přeměřit. Já jsem tady přehlíd tuhle korozi. Prostě hrozně pršilo, když jsem tady byl na to auto. Ale kit jsem tam nikde neviděl. Ale není tam kit, podívej. Auto má neto 200, ty vole, to je multivan. Já mám stejný auto, já se s tím svezu. Ale jdeme dál teda teďkon. Dej mi, no, já tam pojedu před tebou. Tak je tam poslední adresa Kirchheim, jo? Máš klíče? Jo, mám. Já se otočím a jedu. Navod říkal, že se mu s tím autem úplně dobře nejede, že slyší přední nápravu. A že ta převodovka je taková divná, říká, no. Což jako musí být divná, protože víme, že tady je špatná dvouhmota. Dostali jsme na to slevu, já teď nevím, jestli bylo 1000 euro, jsme dostali slevu. Se omlouvám, sorry. Co mám dělat? Tak prostě nevím, Davut má jít přede mnou a on mi odjede prostě, no. Co mám dělat prostě? Jsem hrozně zdravý, jak se s tím jede, my jsme neměli kde zastavit, aby jsme se přehodili. A... Ono na kousku ty auta kolikrát se neprojedou, tyhle starý auto, co má 200 tisíc. Za mě je zatím dobrá ta převodovka.
Za mě jde dobře, tyjo. Nevím, proč to jede, má 19, to je všechno na angínu. To může mít člověk v Antálii, že tam plus 50, ale ne tady. A s tím za mě to jede to auto dobře. Ono, multivany jsou jiný, jo. Já jsem, teď jsem na to zrovna myslel, že se mi nejlíp jezdilo multivanem a T4, že se mi to nejlíp spalo, jo. A od té doby prostě, že už se mi nespalo tak dobře v těch autech nikdy. Ale mám něco najeto s T4-kama, mám i T3, ale s tou nemám najeto nic, co jsem si koupil do sbírky. Ale znám T4, T5, jo. A ty auta prostě mají svoje specifika. Ale nemlátí nic, to se takhle chová prostě. Hej, a mají tady být gumy, tak doufám, že nikdo nevyndal, ty jsem zapněl zkontrolovat kufr. A tady bychom je vzali, ona ta vanlíska byla dobrá. A není tady voňavka Kuber, tak to ještě musím pověsit tady. Za mě je dobrý to auto, to ale takhle mlátí. To není nějaký atypický zvuk na ty kilometry. Tam prostě je hrozně citlivý vždycky uložení tlumičů, jsou to normální věci, co se na autě přehazujou. Ve 206 tisících se nedá počítat s tím, že to bude nový auto prostě. No. Za mě řadí tak, jak má. Prostě tyhle dodávky jsou jiný než osobní auta. I v tom autě je jiná jízda. Tady nic nevybruje, všechno je dobrý. A tady zůstala ta němčina. No. Já pak musím se podívat, čím se to přehazuje. Teďko nebudu študovat. Automatický světla už to má. Prostě tyhle auto, když hledáte tohle auto karavelu dlouhou v automatu, tak ty auta začínají o 22 000 euro nahoru. Myslím, že jsme tady platili, když jsem jistý, 19 000 euro jsme dostali slevu na tu dvoumotu, na té převodovce, protože je celkem drahá, ona vychází skoro na 20 000. Já se vám tady podívám ještě na MRO auto, já vždycky občas říkám špatně ten jejich název, já se podívám, kolik tam stojí dvoumota, ale zarazilo mě, že mi říkali, že stojí kolem 19 000 kluci na dílně. Ty kluci na dítě, co jim to mám vést, protože já je znám dlouhodobě ty kluky, co to budou servisovat tomuhle zákazníkovi. Víte co, tohle je přesně věc, kdy já vždycky ty kluky můžu pustit na nějaký auta, třeba jako samotný. A je spousta aut, které je prostě nemůžu tak pustit. Je to, jsou to prostě starší auta a jsou to auta, které jezdily třeba před 5-7 lety a tak, jo. A já s těma autama mám hodně najeto. A já opravdu vím, jak se mají chovat DSGčka a všechno. Takhle se má ta převodovka chovat. Tím, že je horší dvoumota, tak malinko hůř jako jemně zařadí. Ale to je všecko. Tak, ahoj. Andro, takže všecko je vyjednaný, to auto půjde na ten kompletní check, kdy oni všecko jakoby zkontrolujou a když to bude do půl roku, tak to udělají. Takže sice není záruka jako Audi, protože firma firmě to nedává, ale půjde to na ten servis, co chci, že to znova zkontrolujou, protože to auto tam chvíli stojí. Dám mu slevu 240 euro, tak já mu to zavolám teďkon, jo? Jasně, jo, já už do té komunikace tam nebudu. Hele, ty už frč domů, já to si jdu domluvit, Petr mi zná, v nám to nechá v rezervaci do zítra, jo? No, jo, protože to auto mělo poslední servis červen 21, jo? Takže on to říkal, že tam stojí chvíli, on to říkal, že tam stojí, ale to oni udělají, tam bude hodně věcí jako na výměnu, brzdovky a tyhle věci, on to sám říkal, to, co by se vyměnilo do půl roku, nebo do 6000 km, oni udělají, jo? Jde to prostě normálně, to check, 111 check, jako dochodí v ostatní auta, a to jsem chtěl od něj slyšet, řekl, to mi vždycky dělá tenhle Petr právě. Proto jsem chtěl, aby jsme kupovali auto u něj, než u nějakého prostě neznačkového cizince, co byl minule u něj Davut. A ještě řekl, žádná záruka do Čech, žádná. A tady stejně je záruka, ale na skrytý vady nebo takovéhle věci. No, to tam zůstává, ale není tam přikoupená záruka. Dobrý, Ondro, čau. Takže jste tady slyšeli, já jsem s Ondrou promluvil, oni kupují teďkon A5, já vám ještě dám nějaký fotky tady z prohlídky, pomluvte telefon od Ondry, musím to doladit. A když tam jde jenom o ten stav jakoby optický, tak tam já Ondru poslat můžu zatím prostě, jo. Takže já mám takhle kluky naladěný a už si spolupracujeme několikátý auto, funguje to dobře prostě, jo. A slyšeli jste to, auto jde na check, to je pro mě důležitý, chvíli stálo. Prostě není to auto, není braný jako podvod a to je pro mě hrozně důležitý, nikdo to nenastražil. A teď spousta aut kupujeme, které stály dlouho, protože prostě ty auta byly nějakým způsobem drahý, jo? A teď se teprve začali v těch systémech slevovat. Takže já vyzval zákazníka, já se tady hodím na handsfreečko ještě a domluvím se s ním. A chci říct, že Multivan je dobrý, s toho mám velkou radost, toho jsem se strašně bál, protože Davut někdy, takhle, on je spíš ten kritik, než řekne, že je všechno dobrý. A to je dobře. To já jsem rád. Já už se potom poznám ty stavy. Ale jsem rád, když mi řekne, slyšel jsem tohle nebo tohle. Tady úplně málo slyším uložení tlumičů, ale to prostě
tady odejde prostě vždycky jednou za čas, ale tak není nic, co by se teď měnilo, to je v pohodě, za mě je v pohodě ten stav. Jedu dál, jedeme se podívat na A4, kam jsem ani nevolal, že jedem, ještě nemám ani najít jeho zákazníka, protože to mělo být na zítra, tak snad všechno chlapne, no, protože mám tady Davuda a on tím to auto může prolídnout. Víte, ta motorka přede mnou, Gčko a ta obrovská motorka. 300 metrů z kruhového objezdu věďte prvním výjezdem. Ten má pro... Kámo, to je hezký, tyhle. Se vždycky líbilo, když to bylo to RS Q8. Kolik stojí takový auto? Tohle není drahý, tyvo. 67 tisíc. Jako jasně, já vím, že to je hrozně moc peněz. Ale má 67 tisíc, co to je za rok? 2018. Ale to je vlastně to auto, je třeba jenom o 200 tisíc dražší než moje Q7. A mně se ta Q7 nelíbí, co mám. Já kdyby si ho platil 200, tak mám takovýhle auto. Mně se líbí to auto. Když prodám svoji, skopím Q8 možná. I když jsem řekl, že Audinu už nechci. Tady to GTčko, veď? Porsche Taycan. Se to jinak jmenuje. No, anebo se to jmenuje Audi GT, to je stejný. E-tron GT. Hele, pojď, hned s tím vyjedem, ať slyším motor. Auto není dopředu nějak rafičený. Jo, jo. Hej, Davude, co to mají tohle? To je solární, nebo co to je? Co to je? No, a to mají všechny, člověk. A nabíjej to do zásuvky, jo. Ale Audina nemá, ta zásuvka je mrtvá. Ne, ona je něco, počkej, to že jo? Jsem, to jde sem. Protože to, když strčíš zásuvky, ta nejde, když nemáš tolik klíček. No, přes OBDčko. Jo. To možná budou i nabízet. Tak pojď nastartuj to, počkej, ještě já si odevřu. Vždycky zapomenu za vodem odevřít houbnu, ale tak on to člověk slyší i bez odevřený houbny. Tak. Motor zase takhle. No. Jsem úplně nechtělo. Ještě jednou to chcípni, nastartuj, to bude dobrý, ale... Ale víš co, to auto může stát 2-3 měsíce. To není jako starý diesel, ty vole, který chytí hned. Jak to vypadá to auto zatím? Je to Audi A4 35 TDI. Takže by to měla být slabší verze tý 2-litrový. Je tam někde štítek s údajem, ale bude, nebo ne? Počkej, je tam, já sem dojdu, pojď mi doměřit teda. Tam dojdu. Má úplně nový kotouče a už jsou orezlý zase. Úplně nový kotouče, úplně nový brzdy má, komplet přední. Hele, a zadní jsou taky úplně nový, ale úplně. Ale úplně, ty nemají nic na to. Je to 2 litr diesel, 110 kW a je to rok 2019. Automána je to kolik? 106 tisíc. To je tak akorát. A už jsou mě jiný brzdy, přesně. Přesně tak od 100 tisíc do 120 vždycky odejdou ty brzdy. 220, 211 máme. A všude bude nebo jenom tam? Ale to bez smrtra reparí. Zkus to změřit tady a tady. To provali lokálně, to nebude lakovaný celý. To nevadí, tak to potom projedem. Vem to celý, se pojďme dovnitř, jak to vypadá. Jinak ale pojďte se podívat, za mě to docela novinka. Oni tady všude mají ty solární panely, asi jak jim odcházely baterky. A vlastně ten solár mají strčený přes OBDčko, jakoby do počítače. OBDčko má pořád napětí, jo? Třeba zapalovače to se vypne, když vypnete zapalování, tak tady nejde žádný proud. Ve starých Audinách šel, v nových už to nejde. A mě třeba v P7 starý to jde, v nových už mi to nejde, v A8 taky ne. Jestli pak se tady vejde telefon normálně velký, mně se třeba nevejde, v P7 tady se vejde a už nabíjí, perfektní. Church only, to znamená, že to asi nebude mít CarPlay, nebo se musí dodělat. Ono to potom podle typu, podle rádia se dá dodělat. To se dá zjistit. Jinak, hele, ďupka. Ve stropnici je ďupka. Tak doufám, že to nebyl kuřák, ale nesmrdí to jako kuřák, kde bude, veď? Ve stropnici je ďupka, tyva. Tak jestli ves milenku a zapálila si. Nohy nahoře. Ale hezký to auto, je fakt hezký. Je fakt hezký to auto. Co tamhle je za nálepku na těch gumách? Tady je právě nový gumy. Ale jsou hezký ty gumy. Z jakého jsou roku? 19. Jsou skoro nesjetý, tyva. Ty tam byly jenom naskladněný. Ty vzorky jsou taky hezký na tom navode. Ale fakt hezký, tyva. Já jsem naštěstí našel spojí na to našeho zákazníka. Před chvilkou. Tak už doufám, že ho máme na drátě, no. Co? Ďupky. Však si to otřem ještě, no.
Ty vole, ta A4, ta je jak nová. Ale ta je fakt jak nová. Tak si přečte zítra ten ček. Tohle auto se zítřka neprodá. Nárazník mu nesedí. Kamera vepředu. On to činí já, jo? To je hezký to auto, ty vole. Zachovalý. Tohle byly dobrý Audiny. Takže tyhle tady už mají pozavírat, se tady s náma zůstávají, do toho mi píše můj editor, jaký má dát název na video, tak já ještě tady mu posílám obrázky, vymýšlím název na video, aby jsem pro vás měl přikrát jedno video, jakoby vydávat je fakt velký závazek. Davude, jinak, říkal, že mu nenalukujou tu houbnu, že ji můžou nechat takhle zaťupkovat tím Smart Repair, ale to je stejný, když to udělá on. Víš, jako těma ďupkama, ale to je kolik chceš 20 000 ďupek zadělat, pojď se podívat. To nejde zadělat prostě. To je prostě tolik. On říká, že to celý lakovat nebudu jako díly, ale že mu určitě udělají ten check kompletní a že mu na auto dali roční záruku. Ale prostě opticky by to nestilo vadit zákazníkovi. Servis mu udělají, no jasně, to udělají všecko, to udělají. To není problém, říkal, ale opticky to nebudu vylepšovat. A to je opravdu hodně ďupek, to už jsem dlouho neviděl. A to auto podle mě i dlouho stojí, protože tady dali všude ty nabíječky, protože měli problémy s baterkama. Takže řeknu vám, jak se zákazník rozmyslel, protože náš zákazník není online, on nás tady čekal až zítra. Já jsem po cestě na něj našel e-mail, nebo na spojení teda, WhatsApp, takže jsem se mu ozval až teďkon, takže to můžeme dokončit nákup klidně zítra. My se s tím ještě tady projedeme po parkovišti, půjčeme ještě tu měřičku, Davude. Půjčeme to ještě, tady já ji mám v kapse. Tady se mi ještě nelíbí jeden lak na tom trošku. Davude, tady máme od kluků skladna, takový prostředek šikovný, já vám ukážu. A tím, když to otřeme, tak opravdu vidíme všechno. Akorát nám dochází, jako musíme si je skoupit. Tady je voděrka velká a ty výšky jsou v pohodě tady. Je tady 1001 voděrka prostě, no. Hele, tenhle prostředek je fakt dobrý, ty. Akorát se mi trošku přivelejvá v kufru vždycky. Nevím proč. Jo, tam už málo, ale podívej, jak je to tady čistý úplně, když přijedeš z toho detailingu, tyvo. Fakt to vždycky funguje, tyvo. Děkujem klukům z Kladna. Říkali, že vám na to dají slevu, 10% na Kuberta, tak se lidi můžete objednat. Já jsem to furt neřekl, už tu slevu mám 2 měsíce pro zákazníky. Když tam nejedeme nějaký spolupráce s nikým, když chceme, tak někomu pomůžem, ale záměrný spolupráce s nikým nějak neplánujeme prostě. Dobrý den. Auto je celý nalakovaný, jenom tady v těch místech jsme našli zvýšený lak, takže to bylo asi opravovaný lokálně. Máme tady nějakých 195, je to prostě nějaký přelakování, jo. Někde jsme tady měli možná 200, tam myslím, někde Davut našel na jednom místě, jo. Očima to vůbec není vidět, jo, spíš je to tady. 202, tady a tady. Takže zase nejsem tolik, 180. Jinak tady ten bok už je potom v pohodě, nicméně stejně mi připadá, pojď se Davude, otře mi to. To zalakování tady je taky horší. My vám to trošku otíráme, že mám to tím prvem samozřejmě poškrábat, ale už radši, budete vidět, co kupujete, než nekupujete. Tak, jenom bavíme se o těch kosmetických vadách zatím, jo. Tady na předním, na přední houbně je hodně malých drobných kamínků, ale opravdu hodně. To znamená, že jsou tady, jsou vždycky i na nárazníku. Vidíte to? Tohle to není pil, já nemyslím, jak to bude vidět, ale jsou to opravdu jako ďupky z dálnice. Ty německé auta na to strašně trpějí, jo? Ale tady jo, tady jsou všude takový větší. Prostě všude jsou ďupky, všude, je tady 1001 ďupka. To samý bude před ním skleje vždycky, ale žádná to jako nepraskla to sklo, jo? To nepraskne z toho, ale jsou tam ďupky. Zde to všem dokola vysvětluje. A jsou tady úplně nový brzdy, přední brzdy jsou nový, úplně funglovky, ty nenajeli nic, jenom vlezli z toho, jak tady stojí. A to samý jsou zadní brzdy. A Davide, máš měřičku ještě na pneumatiky? Potřebuji. A pneumatiky jsou skoro jako nový, já vám chci jenom změřit, kolik mají. Mým odhadem mají tak 6 mm, ale jsou z roku 2019. Jsou jakoby ve velmi, velmi pěkném stavu, jo. Všude je milion a jedna ďupka, milion a jedna ďupka. Pojďte se podívat, že zblízka je tady hodně prostě těch jednotlivých, jakoby těch jednotlivých ďubek. Ono paradoxně, jak se to potom někdy rozleští to auto, tak oni víc vylezou, když to vidí, když jsou jakoby špinavý, no. Tady ještě trošku máme tady odřenou tu ližinu, to samé je tady, to znamená někdo něco vozil na střeše. My se snažíme s tím hadrem z toho dostat nějaký stav trošku, aby jsme viděli. Oni jsou to hezký, nepoškozený to auto, tam je solární panel, který to nabíjí, jo. Tady ty postranice, to je všechno hezký. A rozsvítil se nám tady po nastartování servis, to já se opravdu teďkon dovnitř, jestli vám to udělají jakoby v ceně, což by měli, ale samozřejmě se opravdu zeptat, jo. No. Je tady i rezerva, jsem koukal v tom autě.
Ne, není, tady není rezerva, to bylo v tom předtím. Jo. Tady chybí, okay. Jo, tady chybí i ten kompresurek. Kompresurek tady není, ale něco je tady, bude. No to je sada sundovací, ne? Nevím, to bude ono. Klíč na kola, ne? Stopuji, co tam je. Klíč na kola, a jo, a je tam. Uh-huh. Jo, to tady bývá, to tady to nikdo nebere z těch aut. Tak, jinak ten stav je za nás zatím hezký, no. Zkusíme ještě spodek se podívat. Zrada bude. Potřebujeme zadní nárazník. On tím, jak je na ten tempil, tak je to pro nás taková nevýhoda. Spodek auta je taky hezký na ty kilometry. Na těch 100 000 je to krásný, jo. Takovýhle jako... Prostě všude máte takový drobný vrypy, tady jsou taky, no. Opticky to auto prostě něco pamatuje, no. Tady jsou už větší ty škrábance, tady podívej, taky, hele. Tady taky. Hm, to samý je tady, ale. Opticky tam je dost toho, no. Tak nám byte vidět, jestli tohle vám nevadí, jinak já zjistím ještě servisy na to. Já vám to ještě jednou zaberu, já chci, abyste to viděl, že to opravdu není legrace. Jsou tady hodně škrábance, jo. Hodně prostě takový, já nevím, nakolik to je vidět. A zadní prostě nárazník je takový odrbaný lehce, ale tady jsme ještě vám říkal, dobu, tak vám ukážu, tady takový celý víc. Tady taky v tom místě. Ale co je tady jako zásadně prostě, fakt, aby se to uvědomil, aby se to nebyl otrávený, my se vám to tady otřeli takovým prostředkem speciálním. A pojďte se podívat, tady prostě strašně jemný ďubek. Oni řekli, že jako díl vám to lakovat nebudou, jenom, že to by bylo potřeba lakovat tenhle díl i tenhle díl, jo. Ale řekli, že to nebudou lakovat celý, že vám to můžou zatřít jakoby takovýma těma smart repary. A tím, že to vám udělá jenom ty velký ďubky, tady ty veliký, ale prostě tady je strašně moc drobných teček. Jinak na auto dostanete kompletní ček od Audi, dostanete roční záruku. Nebude projet to ještě tady na tom parkovišti pořádně. A s tímhle já jsem spokojený, ale nesměl by vám to vadit opticky, je to prostě všude. Fakt to není tak, dá se koupit, já jsem tenkrát si koupil černou leštěnku se stejnou barvou, zatřel jsem to, nebylo to vidět, pozor na to. Fakt byly takový barevný leštěnky. Já si je ještě zjistil, tenkrát jsem je používal, fungovaly, fungovalo to na několik umytí, to fungovalo prostě. Ale může o to štvát, je to prostě, není to auto úplně levný, no. Ale nám se technicky líbí, motor jde výborně. Brzy jsou dobrý, je to kompletně na servis ještě pro vás, no. My tady z toho otíráme s tím prostředkem ten pil samozřejmě, no. Takže mi dejte vědět, co a jak, já vidím, že nejste online, tak se mi klidně ozvěte zítra, a to potom s tím dokončím všecko po e-mailu, nebo vy to si s ním dokončíte, já mu pak jenom zavolám a jednali bychom s ním dál potom online. Nebo to tady projíždí na parkovišti, protože v nás tyhle auta před servisem moc nechávají projet, tak snad nebude řvát ten prodejce, ty tam pije nějakou vodu, jinak byl prima. Už po něm kouká po Davidovi z té kanceláře. Se říká, oni to asi kradou prostě. Ale my to potřebujeme aspoň projet, ono hodně nasajeme z toho z té projížky. Jo. Ono to je spíš tak, že Davud na všechno lamentuje, pak mi to dá. A já mu řeknu, jestli to je relevantní nebo ne prostě, ale tady nemůže bouchat nic. Jo. Tady by to bouchalo jako multivan, tak tady je to samozřejmě špatně. Jo. Zákazníkovi jsme všechno prostě nahráli, poslali jsme mu videa, fotky. Já nevím, 20 fotek má, plus má tady videjka dvě. A za nás to auto je hezký, ale je fakt pro někoho, kdo by bydlel před panelákem a nebude mu to vadit. Jinak to za nás jako čistý, krásný stav. A se ještě pan, jak to vypadá vevnitř. Já budu, ukaž mi ještě, odebři mi. Je to hezký, veď vevnitř takový. Má to couvací kameru, nemá, veď? Nemá, má to jenom. Jinak, ale já se si nechal dělat tady do auta, je to vyozonovaný, cítíš to? Někdo to čistil, teď to cítím, hele. A tady ještě Google, protože někdo tří let se tam ještě držej. A ty mapy, když to jsou 4 roky starý, nevím. Co jsem chtěl říct, nechal jsem to dělat do mýho auta, kameru, stálo mi to 7,5 tisíce. A neřeknu vám, kdo mi to dělal, nebo tam bude mít plno teď furt. Nemá. Nemá depko. Ne. Má co teda dosupovej. Ale desky. Dostupovej tempo, má. Počká, jsem potřeba nafotit ještě tu palubku a tyhle věci. Musím zase uznat, že ten prodejce byl hrozně fajn. Vůbec se nás netlačil, žádný chvátáme domů nic, říkal jo, hezký večer. Kdybych tady byl v dalších 20 minut, byl v pohodě. Je tady domluvený prostě, že čekáme, až se nám vozve zákazník, podle toho my se vozveme jemu a pak by to koupil. Od čeho, od toho auta? Nemám. Jsem zapomněl něco? Jsi říkal, že tam něco zapomenem, my vždycky dva něco zapomenem. Davut si to mluví sám anglicky, s tím není problém. A co jsem chtěl říct, to je výhoda, ona mluví anglicky a mluví turecky, musí to mluvit všude. Paradoxně mluví s Turkama už taky anglicky. Tohle auto je přesně pro někoho, kdo to auto bude mít před panelákem a nevadí mu to. Není to pro někoho, kdo si koupí jako za velký peníze krásný auto, přijede na chatu, poseká si zahradu, sedne se a bude na to auto, bude naštvaný. A bude říkat, sakra, měl jsem počkat, neměl jsem to brát, tohle to už přesně znám. Ale je to pro někoho, kdo přijde k autu a má na autě vajgla,
podělaný od ptáka, bordel ze stromu, tak prostě pro takovýmu člověka to nevadí, jo, ale jak by to chtěl hezky, budeme to vadit prostě, tak jsem to myslel jenom, jo. Takže počkáme, jak se nám ozve, když tak nám tady platí prolítku, prolítky znáte, když auto nevemem, stojí vás to 6 000 korun, když byste si to vyřizovali celý sami, přijdeme jenom na prolítku, odjedeme, vůbec nic neřešíme, stojí vás to 8 000 korun. A když je to prohlídka, že vám všechno navoláme, zkontrolujeme doklady, dohlídneme na celý ten obchod, tak zase to stojí 12 000 korun. Myslím, že ty ceny nemáme velký, většinou od druhých prohlídek dáváme lepší ceny, ale to tady nechci říkat, to je vždycky individuální, ale nebojte se, že dostanete 3 prohlídky po 6. To nikdy nebylo a nikdy není. Navíc ani 3 prohlídky už nás dlouho nikdo neplatil. Jo? Myslím, že jednou byl někdo takovej a to měl první za plnou, za půlku a zadarmo tu poslední, to je jedno. Nám jde o to, že prostě jenom při první prohlídce potřebujeme to mít zaplacený. Jo? Teď jsme slyšeli, za kolik to dělá konkurence, dělají to opravdu za výrazně víc peněz někdo. Je to jejich věc, pokud si s nima jednáte, domluvte si to sami. My nemůžeme brát všechny zákazníky, bereme to, co zvládneme. Někdo to i dělá zadarmo, ale pak má třeba dražší dovoz, to nevím, jak to funguje u každého. U nás je to takhle, jo? To jsem chtěl říct. Jinak dovozy znáte, takovýhle auto od nás přivez, jestli stojí 22 000 euro, tak dovoz stojí 30. Auto 20 000 euro stojí 25 000 přivez a 35 tisíc stojí, to auto stojí nad 50 tisíc euro, jo. U odpočtových aut to zatím bereme bez daně, ale asi to změníme na to z daní, protože tam máme daleko víc práce s navrácením potom daní než u privátních zákazníků. A co jsem chtěl říct, tohle jsou naše ceny. Jedem se podívat ještě teďko na levný auto, kterým jsem se trošku vyhybal, je to jedničkový bavorák, zákazník byl neústupný, říká, protože to od vás. Tak se jdem podívat, za 5 tisíc euro se jdem podívat na jedničkovýho bavoráka pokroupá. Už si volají 14 dní, 14 dní to má v rezervaci a rozhodně se od nás prolíná. Já jsem říkal, ne, to bude šrot. A on říkal, ne, to bude hezký. Určitě je 116, že jo? No. No tak. Pokroupách. A to ještě pokroupá. I mají spolu nějakou asi cenu domluvenou, to mi jedno, ale jdeme se na to podívat. Jsem zdravý na ten stav za 5000 euro, protože tyhle levné auta často lidi chtějí. A my je od toho trošku zrazujeme, protože se bojíme, ne bojíme, nechceme platit jen dokola prolítky. A říkáme, že tyhle levné auta se kolikrát už taky nevyplatí z toho Německa. No. Já jsem se pojel, jestli jsou ty kola, jo, už je vidím, ty kdyby tam nebyly, to by byl pysen. Teď se mi to stalo, ty. U Jerminy jsme nedostali kola, Volvo XC60, prostě nám je nedali při odvozu, tady jsou jinak parádní zimní gumy. Nedali nám, jaký jsou to Falkeny, byly jaký hlučnější, takže pojel, jestli je hodně nafoukaný. A nedali nám pneumatiky, tak teď to s nima řešíme, trošku se nám odmlčeli, nereagujou, my jsme samozřejmě od zákazníka si nevzali nic za dovoz. A čekáme, až to celý vyřeší prostě, no. Prodejce šel ještě do kanclu, jsem hrozně rád, že tady počkal, bylo ochotnej. Vůbec nám nedával najevo prostě, že by se měli chvátat nebo tak, jo, protože nás to potom znervózňuje ty věci a my opravdu někdy potřebujeme dokontrolovat to auto. A potřebujeme tam být třeba 40 minut přes čas nebo tak, jo. Nevím, nabízíme ještě 100 peníze a my se většinou ani nevemu. Jinak jsem měl teď přes nějaký blbý přejezdy. A fakt jsem slyšel to pravý uložení toho tlumiče, takže se tak moc neplet, opravdu tak je. Ale se přestala ta dvoumota mlátit a převodovka řadí úplně bombově. Ale auto ve 200 to prostě může být, ale fakt se mi to líbí, jak to jede. Jinak David už možná je na autě, já tam mám ještě 7 minut, jsem trošku zabloudil, tak už mi ho snad předprohlídnu. Jinak já teď Davuda chválím poslední dobou, všimněte si. Dřív to byl takový vandrák, který vždycky seděl v autě, kolikrát ani nechtěl vystoupit. Teď já ani já nevystoupím, a už to má prolídlý všechno. On to prostě pochopil, že jak to prostě neprolídneme všechno, tak prostě stejně pojedeme domů. Pak tady se jenom budeme trápit do noci prostě. Náhodou to i dobře hraje tady. Tady chybí záslepka od ABDčka, ta sedačka, tu si snad posírali. On o tom ví, o té sedačce. Pojďme nastartovat, ale to je šílený ten volant, viděl jsi to? Pojďme to nastartovat, ale i ta řadička, kolik to má na to? Wie viel hat gelaufen das Fahrzeug? 231 tisíc, a to je úplně vřízený. Was ist der 116? 18, 2 Liter. 118, takže 2 litr říká, na? Já se neříkám, odevřu, jo? Počkej chvilku. Počkej, já se, co? To je tvoje parketa, veď? Na grill. Počkej chvilku. Ale já myslím, že už to někdo startoval. Chviličku možná, no. Ne. Počkej chvilku, počkej. Ne, vypadá to studený. Dobrý, tak pojď, nastartuj mi to. A už on pojede, jak je starten, kurz?
einmal kurz vorher, aber bestimmt schon. Ale startoval to předtím. Tady řetízky, to je taky jejich parketa. To takhle jdou ty motory, ty šly od nova takhle. Já když jsem to někdy koupil jako nový auto, tak jsem z toho byl hrozně zklamaný vždycky. Hele, pojďme s tím věc někam. Hele, už to vidím, pojď se pojat ty kroupy. Ale skoro to není vidět, skoro to neumyl to auto. Je to tady a jsou tady takový, on říká, že s tím nic nedělal, že zkasíroval pojistku a že tak nechal bejt. No. Ale je tady strašně dojetej vý lange, hastu da svácoj? Jsou lange. Vlastně s Fidea Pau, já? Ale to je 2.9, 2.16, ale já mám tohle pochybnosti, já jsem viděl si takhle zničený volant ve 230. Jo? A jsou já, ok. Das Auto ist noch angemeldet, kann man dann zusammen kurze Probefahrt machen oder was? Ale je to hezký to auto, mi se jako líbí zase, no. A ty kloupy bych taky asi neřešil. Oni asi budou na houbně všude, jo. A na ty houbně tak nevidím. Ale... Aha. Tady úplně zlomený ten sloupek, vidíš to? Tady hlavně. Bo sloupek tady ta... Ale je to hezký, no. On říkal, že si to nechá. Já jsem říkal, že ten snížený podvozek bych nechtěl. On ten malitel říkal, tak si nám novej. On prý mu jako odešel podvozek originální, tak dal místo toho sportovní. To má jinou barvu. Jo, má i zadní, no. Ale to je auto, to je skládačka, 2.9 rok prostě, no. A nemůžeme řešit takové věci na tom. Spíš se s tím pojedem projec víceméně. Já motoru nafotit, dám se s tím projec. Tady není co kontrolovat, ten motor jde hezky. Škoda, že jsme neslyšeli za studena. Říkal, že ho krátce protočil, což je na hovno trošku, no. Proč to udělal? No, proč, já nevím, no. Teď to víš sám, prostě ty prváti nám to dělají dokola, prostě, no. Jako za mě to nějak není úplně strašný stav zatím. Já myslím, že důležitá bude projížka od tohohle auta, prostě v té ceně, no. Tam dňubka ve okně, viděl jsi to? Jo, v pohodě. 2.9, ty bláho. A my přijeli 2.10, ty vole. Takže on si říká, teď dělají auta do roku 2.10. Ty kráso, tady s tím jezdil na stavbu. A s tou Hunky Hub to dva, ne? Jsou Baustelle? War auch Hund drin, oder? Ja, da war halt Dreck und Zeug drin, ein bisschen normal. Aber so, ist es von Hund oder ne? Ja, kann sein, vom Vorgänger noch. Beziehungsweise meine Frau hat ihre Freundin ab und zu. Vogel? Nee, Freundin. Freundin. Ale říkám mu, je to od psa. A on mi říká, ne, není. A najednou říkám, jsou tady chlupy. Jo, moje přítelkyně má psa. A nebo její přítelkyně. To je jedno, ne, ale pojď se pojď, nebude, pojď sem, hele. To je právě, když to dostalo stavbu. Ty hinter de platte hast du noch dazu? Ja, to je Abdeckung. Ja. Pojď se pojď, nebude, hele, pojď sem. Vier Winterreifen habe ich auch noch. Ja, máš tři zimáky, pojď se pojď dovnitř, hele. Pojď se pojď, hele. Ježiši, kámo, to je jako stavba úplně. Ale a ty táš chlupy, úplně. Říká, že to je možný, že tam si vzala psa přítelky. Jednou v tom jel možná. A že máš tři zimáky, ok. Ale určitě to musíme i napíchnout, jako starý auto. Tam budou závady jak blázen, pozor. Říká, se jenom takhle dofotím. Cože? Nech mi to dodělat. Jo. Já jdu tady fotit ten volant a tyhle věci. 211 a všude je 211. A z vás lakovaký auto, to zase tam jde auto. Všechno je originální, stejně lakovaný, ho říká. A to nevypadá tak špatně ten motorový prostor. Ten bych i věřil těm kilometrům, ale ono nepozná 230 a 280. Problém vždycky je, že oni ty auta koupí a když jim někdo stočí předtím, tak ty nepoznáš na autě, když je 3 roky starý, jako víš, že si má na je to 50 nebo 150, ale poznáš to po těch letech potom. Motor nám běží hezky a servis tady svítí. Problém je, že to už někdo nastartoval, než jsme přišli, takže jsme studený start neslyšeli, přestože se to maskovalo jako studený auto. Takže já neumím říct, co to udělá při studeném startu, jestli zatvaká řetízek nebo ne. Auto má celý vyšší vrstvy laku, kolem 200, ale tady na těch dveřích jsme naměřili víc, tady máme nějaký 260. Nicméně 260 není kit. Tady na těch dveřích, veď, tady na těch dveřích. Tady. Na kterých? Tady. Na těchto dveřích. No. 260. Prostě tady trošku nám lítá lak. Hele, ono je opticky vidět, že tady ty barvy jsou jiný, někdo sundoval nárazník. My jsme ještě pojádali, jestli jsou původní světla, je to auto z roku 2009. A to samý je zadní nárazník, nám úplně nesedí, jenomže auto z roku 2009. Prostě co vám k tomu mám říct, to něco zažije, to už člověk nemůže se na ně zlobit. Cítně to bude. A zadek je, to plato se má, to má k tomu.
je to hodně špinavý, občas tady jel i pes, říkali mi, že jenom jako někdy, ale je to vidět, je to tady hodně zrychtovaný, jinak z toho iPhoneu to vypadá výrazně hůř, než to vypadá ve skutečnosti, říkají mi to vždycky zákazníci. Co je horší, je tady ten interiér vevnitř, my zkoušíme teď klimatizaci, pojďte se podívat, ten volant je opravdu nic moc, jakoby. On zase vypadá hůř z toho videa než normálně, ale je opravdu nic moc. To samý je řadička, řadička je úplně mrtvá. A kde jsme tam ještě nějaký ty poškození, kde bude ta sedačka, pojď se z toho zvednout, pojď. Pojď se s tím projet a pak to napíchnu, jo. Ať se ho nevylekáme úplně hned napíchnutím. Tohle to je taky na výměnu prostě, no. Motor za nás běží hezky, škoda jsme slyšeli studený start, jinak ten podvozek má zapsaný, jsou tam k tomu nějaký povolení, pneumatiky jsou taky v pohodě, jo. Takže já to projíždím, jo, s čím začít, abych nic nezapomněl. A je to auto, který má spoustu vat, ale v této ceně to mívají. První, co je, slyším tady lehký zvuk, buď z diferenciálu nebo z převodovky v malých rychlostech. Myslím si spíš, že to je diferenciál nebo kardan, jo. Ale prostě je to takový zvuk, který já vám tady přesně neřeknu, nezaměřím, jo. Ale slyším ho tady lehce mimo motoru. Tak, a jde špatně řadit, protože je zkrácená řadička, je to na tu kratší verzi udělaný a ona se pohybuje, já vám to teď jenom natočit, ale ona se pohybuje jakoby. Ta řadička se pohybuje v krátký rovině. Je to nějaká úprava, která se dá koupit i přes jakoby stránky BMW. Nicméně podle mě to chce trošku naštelovat, naštelovaný to není. On tady měl vejfuk, měl takovou tu flexibilní rouru dozadu a dal tam nějakou větší, mi říkal. Jo? A jsou tady dupky ve okně. Ty dupky ve okně asi by to mělo projít technickou, já vám potom budu se snažit natočit, ale 2-3 dupky tady jsou na tom předním okně. Jo? Jinak jízdně to jede perfektně. Ten podvozek je taky dobrý, zátah auta asi OK, jsme dva v autě, ale na jízdní vlastnosti to na mě nepůsobí vůbec špatně to auto. Ten volant by si asi nechal přešít, to by mi vadilo s tou řidičkou, jo. A my to ještě potom píchneme diagnostikou, podíváme se, co s tím je. Někdy jsou takový vyšší laky na tom, ale ne výrazně, není tam kit žádný, jo. Ten je pomalejš, protože je tady radar, tak. Snad vám nic nezapomenu říct. Ta sedačka je taky taková nic moc, to by se asi dalo přešít v nějaký jedné firmě, nebo nevím prostě, jo? Takže jestli se vám to líbí, tak my pokračujeme pro líce. Se pán ty kroupy prostě, tady třeba, Davude, podej mi ještě ten papír na to. Máme ten papír. Ještě budeme dělat diagnostiku na kroupy, no. Tady třeba je vidět takovej, vidíte to tady z toho trošku? Máme tady špinavý, tohle to ne. Jsou tady prostě lehký dňupky, no, ale to jako není nic velkýho. On říká, že jsi jako zkasíroval pojištění, ale že s tím nic nedělal. My teď na to máme takový prostředek, ale my jsme taky čekali horší. Vidíte to, dívejte se jako na ten odraz, na tu karoserii, jo. Takže to je prostě takovejhle důlek, jo. To samý je tady, prostě je to minimální, jo. Není to nic vážného. De facto, jako kroupy to jsou, jasně, ale to bych se asi bál nejméně. Ty dupky jsou tady takhle, myslím si, že si normálně jako projdete, ono to de facto nic to asi neudělá, jo. Jedna je tady, jedna je na druhé straně. A co se mi líbí, je ten podvozek. To auto je fakt takovým, tady je dupka, tady je dupka. To auto je v takovém, dá se říct, skoro 100% stavu, co se týče podvozku. Opravdu, my jsme tady jeli po takové blbý cestě, to je jak v Čechách, a ve finále nic nebouchalo, jo. Bylo to krásně tichý to auto. Měl tam i xenonové žárovky, ale jede hezky to auto, akorát to řazení mi znervozňuje, že jde blbě dát ta rychlost. Prostě ona by šla fakt dát jedním prstem, ale možná to jde nějak doštelovat. On mi říká, že to předělal, jako určitě to dá vrátit na původní věc, jo. Ale já bych asi ten podvozek nechal, on není tak hrozný na to, že je snížený, no. Já vám tady všechno napíšem, samozřejmě to je nějaký odřený kola, jo. To prostě nemůžeme posuzovat jako nový auto, jako když kupujeme auta za 40 000 euro prostě, jo. Co vám k tomu mám říct, no. Samozřejmě někde to lakovaný bylo, on to neví, ale není tady nikde kit vyblitej, to je pro mě důležitý. Rezavý to není, korozy nikde nevidím, jo. Ještě vám to vyfotím ze spoda. Hele, věřte, auto jsme vzali. Není tak špatný. Ze spora taky jaký byly koroze, ale auto prošlo na jaře technickou. V Německu moc uplatitelný technicky nejsou. Nám se nám stav líbí. A majitel nečekal lepší stav, takže my jsme všichni v pohodě prostě. Jo? A mě překvapilo, že na to, že to byl sportovní podvozek, tak za prvý, že je zapsaný, to je v pohodě, ale překvapilo mě, že nebyl vůbec zničený. Jo? A kluk tady bydlí, ahoj, postavil se i barák. Příští den to odhlásím, my to odvezem, ale
Mně se to auto líbí, pokud toho majitel nerozsekal ten volant, řadička a ty kroupy, tak za nás to auto v pohodě. Líbilo se mi, jak jede, není vůbec zničený to auto. Jakoby co se týče podvozkově, to se mi líbilo. Táhlo taky dobře, majitel taky říkal, hele, když by tam byl řetízek, holdo, vyměním se, počítám s tím. To mi trošku mrzí, že udělal, jenomže ruku na srdce, kdo tohle neudělá, když prodává auto, aby trošku protočil auto prostě. No. Já to hodně lidí, no. Ale udělal to fakt krátce, že to nešlo poznat, ale přiznal mi to, no. Jinak David jde přede mnou, ten to má doma ještě 500 km. Já jdu na hotel, jenom nevím kam, ale jdem se najíst a poradit prostě, no. Ale fakt ve finále opravdu to bylo špatný, jinak ale ještě důležitá věc, jo. Důležitá věc, jo. Teď pro vás otestujeme aplikaci na radary v Německu. A nevím, jestli vám Míša řekne. On mi říkal, kde teď používají Němci na radary. Je to placená aplikace, stojí asi 9 euro. Na pořád, není to jako měsíčně nebo tak. A on položil vlastně na přední palubku, položil telefon a říkal to, německy to řeklo, aplikace běží na pozadí, hele, jak tady berou kytky, hele, hodili tam peníze do toho a frčejí domů. Tak jsme mohli vzít, že David nevzal kytky, vždycky bere domů kytky. A on letí na dovolenou, hele. A mohli se vzít mojí paní aspoň, nebo zítra, hele, teď jich je hodně. A co jsem chtěl říct, je to aplikace, normálně hodíte dopředu na palubku, hodíte telefon, vyplej, a nejenom vám to řekne, za 100 metrů před váma radar. A hlásí to i ty radary, které tam dají, jako na jeden den, i ty radary jsou tam jakoby stálýho charakteru. Ta zdarma verze hlásí jenom ty stálý ty radary, a ta placená verze hlásí ty, které dávají během toho dne. A on říkal, já cestuju denně 150 km, jsem obchodní zástupce, protože on říkal, hele, já jsem vlastně jako i vyučený, jako on říkal, jako automechanik, jako ve strojírenství, takže jsem si i něco tak občas na tom autě vyměnil sám prostě, jo. A on říkal, já vlastně jedu 150 km denně, já bez toho vůbec nemůžu jezdit, tady jsou všude radary prostě. Takže teď to začneme testovat, no. Tak nám se moc nestávají radary, jmenuje se stal paradoxně Ondrovi, kterým se ty věci vůbec nestávají. A někam chvátat, ty jsou třicítkový radary. Ale dejte si třicítku, jako jo, to jedete 36, bum, už vás to fotí prostě, no. Já už to je vidím, tam je ten gyros, ale jinak co on mi říkal, jo. On mi říkal, hele, nemám vůbec radost prodávat auto tady. Jakoby, on říká jaký blbý slovo, on říká kanak, jo, je to prostě cizinec. A on říká, hele, volají prostě divný lidi na tyhle levný auta. Přijede celá rodina, sem jede. A přijdou smlouvat úplně na poloviční cenu. Já vůbec na tyhle lidi nemám náladu. Takže on byl domluvený s tím mým zákazníkem. Oni si spolu psali nějakou slevu tam. No hele, a teď ta dvoumota je slyšet. Tyjo. Takže tam je. Já to dovedu ukážu. Hele, pojď si poslechnout tu dvoumotu. Pojď si ji poslechnout. Zařadím Dčko, dívej se, hele. Teď to neděláš, jsem přijel, slyšel jsi to? Taký to dddddd. Slyšel, já jsem to vůbec. Vlastně ta dvoumota je špatná, ale je to daleko méně, než jsem to zkoušel. Když dáš Dčko, tak je taková... Teď tam není nic? Teď je slyšet. Že je to rozvážený prostě. Jako stejně se budeme se vyměnit. On to ví, ale on je dobrý, že si může hned jezdit. Prostě. Jo, to víš, to ví. Se stane slevu 1000 euro na to. Ale může začít hned jezdit. No. Řekni mu turecky, že jdem na jídlo. Má tam něco? Jo? Má jenom den. Tej, no dám si den, nejdem. Jenom dinner, než zavřeno. Tak chceš to nebo podat? A je tady někde něco jiného? Zeptej si restaurace, jakoby, že si chceme sednout. Davude, najdi nějaký grill, já chci jít na pořádný jídlo, a to nechci jíst tohle. Podívej se normálně grill podle recenzí, když ty to umíš vždycky najít, ty jsi král tady těch restaurací. Nevážně. Nevak, vždycky jdu s teba, kde je dobrý, ty. Vždycky dostanu pak pětku, že to je drahý. Tak... To jo, to dostaneš. Takže my jsme měli štěstí, že ta dvoumota byla zrovna slyšet v tom bazaru hodně. A mohli jsme na to uhrát slevu prostě, no. Protože s tím tady jezdím a jsem tolik neslyšel. Jinak on říkal, že sem přijdou takový jako cizinci, celá rodina, že smlouvají a že ani nechtějí za to zaplatit ty peníze a že na to nemá náladu, že mu takový jako zvláštní lidi na to volali, no.
a že byl rád to našeho zákazníka českého, že měl takový slušný a tak. Takže se spolu domlouvali, protože on mu de facto to auto držel, ono i smazal nějak, pak ho zdražil, ale řekl, že tomu zákazníkovi, že to dá za tu cenu, co měl předtím. A to fakt vypadá jak z Antálie tady to občerstvení. A to fakt vypadá jak v Turecku. Právě pěkně, nevím, proč si vybrat jídlo nejdřív. Protože já se domím vybrat podle toho jídelního lístku, víš? Servus. Ano, servus. Super. Tak sám je mix grill. Já budu volá domů a vysvětluje, že nepřijede. A já jsem řekl, že tady zůstává, protože jste nešli ruský prostitutky, tak má z toho doma zlé. Ne, vůbec, tam se natáčí, aby jste si dali polívku, ty bo. To se neměl ale v Turecku, Turetu. To si měl teda, ještě. Káro, my bychom měli začít testovat jídlo, to teď dělá úplně každý. Řekneme, že jim nic nedáme, že jsme jim otestovali jídlo. Že v Čechách možná přijde nějaký zboudilej turista, tyvo. Ještě mi to připomíná to Turecko, jak tady večer svítěj. A ty zahrádce. Turecké jako v Turecku. Tak, úplně mi to připomíná Turecko. To nám udělal teda. Co to voní, tyvo? To máme mix, no. Kariši. Ah, takže. To byl Polák, podle to nebyl podle mě Turek. Expert na národnosti, pan Kubernetán. Měla říkat, když přijde Černok a přišel normálně bílej Němec. Ale tak dobrou chuť. U tady kolou se najdeme nějaký hotel ještě. Pojď si ten rating, kde se máme hotel. Viděl, jsem viděl. Hejte něco. Jo, je. Za bůra. Asi za dva. Ukaču tam jich jdu. Já jsem měl skopový, já měl tohle. Měl nějaký skopový, ale byl fakt hrozně dobrý. Počkej, já můžu streamuješ? No, teďka jsem začal. Když jste vidět streamy, jdete na Cezario Trainer. Trainer. Tak se říká? Jo, jo, tak přesně to je. Cezario Trainer. To jsou naše streamy ze zákulisí. Našich míst. My tam streamujeme pro 50 lidí klidně. To je jedno. I pro 49. To je jedno. No, fakt dobrý kuťově. A to je jako fakt výjimečně dobrý já. Tady mám grilovaný žampion. A dobrý bylo maso tohle, čověče, to jsem se úplně zbláznil. Tohle maso. A ty ohudné ty kefte, ty jsou výborné. Tohle kefte? Fakt mají dobrý. To je, jak tomu říkáte? Kefte. Ten? Tomu říkáte karbanátek. Proč mě neříkají tomu karbanátek, ty vole? Karbanátek. No fakt je dobrý, ale. Tady nám vozej hosty takovýhle autobusy na hotel. Má řízení na druhé straně. Ty bláho. To je pecka, hejdy. Ty vak to jede, ale hned. Viděl jsi to? Meziplyn, ale jak jel? Meziplyn, no. Ty kvalty, jak ale jak tomu to jelo, ale to hned on to hned odpích, ty vol. Tak on byl prázdnej. A to je lopé v pohodě, ty vol. To naopak zabralo jak blázen, musel být velký obsah, podle mě. To je pěkný, ale to je pěkný, ty vol. Viděl jsi to? A to bylo těho, počkej. Ty vole, jsem měl mi nějakou rozdělenou, ne, ty spíš tady u toho okna. Počkej, ty máš mi nějaký rozložený postele, kámo, to bude tady. Počkej, ne, počkej. Kámo, ale tady je větev, ty. Ty spíš na stromě, víš to? Normálně, ale zase mi tady můžeš večer přivázat, ty vole. Ale po něj, tady něco bude, nech toho, hele. Kámo, ty spíš tady, hele. No, viděl jsi to v okno? Tak tam spíš, ty jo. Kámo, kdyby se měli ty malou ženskou, tak ona by si takhle lehla a celou noc by tady ležela. Tajka. Tajka z Poděbrad. Hele, koukej, hele. Kámo, ale to je vychytaný hotel. To má ještě nahoře na druhou tajku. Kámo. Ty vole, chytni někoho venku, že tady můžou přespat za 10 euro. Ty vole, že jsme jenom dva. No. Ale my nejsme dva, my jsme ještě na nás čeká někdo za dveřma. Koupil nám. Je to hezký, ty. Není na to si vzít hotel o litr vejš, ty. Ale dobrý. Ale fakt je to hezký hotel, ty. No tak počkej, a kde budeš spát? A kdybychom venku nestali na tom zákazu, tak jsem i klidnější, no. Já spím tady, a ty tamhle, ty spí chvíli tam a pak spí chvíli tam. Já budu tady na větvi. Ale pichu tady mají, Riku. Kámo, to není možný, a to je jako fakt hezký, ty.
Je fakt jako hezky udělaný, ale. Takže nic, dokoukali jste to až sem, my vám děkujem. Vážíme se našich diváků, děkujem. My si dáme s kockou tady Algojer. Těšíme se na vás, takhle ráno, čau. Jsem nadšený. To jede neskutečně tam auto, to jede mega. Tady tlačítko na 3D. Ale pak to auto.